Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Arku s Vendou. Čus. A dneska tady máme, možná trošku z začátku budeme mít stavící tak trochu díl a pak bychom se někam teda vypravili. Ano. Protože jsme vůbec jako nikde nebyli, jenom vlastně tady na tom našem kusu. Jo. Yeah. Dobře, ale tam je žralok. Vidíte vedle mé hlavy žraločí ploutve? A jo, on je Maki možný, že tohoto je ten ichthyosaurus, jak jsem ti říkal, že už se taky můžeme ochočit. Počkej, já se podívám. Já bejte mu, tak tam nelezu. Hele, vypadá to, že já to už je po ono. Tobě. To je on? Jo, samec ichthyosaurus. Ale počkej. On má u mě srdíčko. Oni po mně nejdou. To je divný, ne? Nebo spíš mi teda možná přijde, že nemůžou spíš na tuhletu vzdálenost, jakoby. Ale oni to jsou level dvojky. Aha. Divoký samec a divoká samice. Mně přijde jako, kdyby se chtěli pářit. Ne, hele, nejdou po mně. Jo, dobře, jenom tady fakt divně plavou. A ty tak nechceš, no. Jenom jako napadlo. Nechceš si třeba v dnešním ještě na konci? Ne. Na konci, anebo v příštím díle ochočit si právě, že bychom na nich mohli jako plavat a takhle? Já chci v příštím díle si ochočit tohle toho zeleného krasavce tamhle někde, kde je, nevím. No kde pokud budeme mít na něj i to sedlo, ono je na nějaký určitýho levelu, ale no myslím jo. Si, že bychom mohli v dnešním díle to nějak dát už. Dobře, jinak tahle ta moje krasavice, tak stále mě následuje, když všechno vypnu, tak mě stále následuje. Teďka vím, ještě stojí, tak jo, následuje mě. Takže pěkně na prd, takže s nima pak někam půjdem. Jinak, co budeme teda dneska stavět, tak bude, dá se říct, že nějaká ohrada na ně. Jo, jako je zvláštní, že můj tady stojí. Parasaur stojí, ale Maki Parasaur je prostě debil a stát neumí, i když jsme to nespočetněkrát vypínali u něj, aby nechodil, furt leze za ní. Jo. A my jsme si teda s Vendou otevřeli nějaký plot, co si, se, jak se to dává, jo, výroba. Jo. Tenhle ten plot, mám na to teda věci, kolik toho mám vyrobit, asi co nejvíc, co? Hele, nebo jako, stačí dva? Nevím, já přímo potřebuji teda na to taky dřevo, já dřevo vůbec u sebe nemám. Tam už nic není, to mám všechno já u sebe. Aha, tak jo, tak to vytvoř. Tak já vytvořím dvě, uvidíme, jak to bude vypadat, jo. Jasně, uvidíme, jak to bude velký. Jo. Yeah. Takže to je taky super, to nevím, jestli vůbec víš, ale že díky tomu, že vlastně máme ten kmen, jak si vlastně udělala na začátku úplně, jak jsme nějak pozvala do kmenu Makoušek, no. Tak díky tomu vlastně ale vypadá to asi takhle. Díky tomu si sdílíme XPčka, což je taky super. Jakoby když ty něco vycraftíš, tak já za to dostanu taky XP. Co pak děláš? Jo, to je zvednout dřevěný základ plotu. Aha. Já mám takový dojem, že to možná musíme dát právě na tu ten dřevěný základ, tady to, co máme taky my, víš co? Je. Já vůbec nevím, ale jakoby já ti to vyhodím, jo? No. Ono to je jakože jenom na zem. Jenom na zem? Počkej. No mě to furt sedalo jenom na zem. Jo, je to tak, jak jsem si myslel. Je to v podstatě, tam furt kálej, je to opravdu teda na tu foundation, musíme to postavit právě na nějakou tu určitou věc, jak to teda tak vypadá. Dobře, tak jo, tak nejdřív teda musíme Maki vycraftit, máš to vedle toho plotu, jmenuje se to dřevěný základy. Dřevěný základy, no. Takže to musíme nejdřív vycraftit, máš dostatek třísek nebo chceš nějaký donést? Mám nějaký. Klidně ti nějaký hodím, mám jich 10 asi u sebe ještě. Hele, odhodit, tady je máš. Tak jo, dřevo nemám. Tak musíme trošku trošku brát dřeva. Nemám dřevo. Nevadí. Takže ještě zase takovou dálku někam jít. To je pěkně na prd. Už zase za tebou laze. Jaká to novinka, že? Jo. Jinak lidi, teďka jak jsme vlastně Venda mi stříhal to poslední video a všiml si, že já to celou dobu nechávám jakoby takhle, jak to říct, no jakoby ve třetí osobě a Venda prej celou dobu natáčí zase z první osoby. Jo. Tak co vám když tak vyhovuje líp? Mně teda tohle, ale jestli se vám jako líbí víc tohle, mně to je třeba trošku nepříjemný. Jak to mám všechno jako strašně moc blízko svýho ksichtu. Mně to je právě hrozně příjemný celkem, jakože zase já si to dokážu představit, jak bych to právě hrál z té třetí osoby z toho důvodu, že nevím, jak bych se třeba trefoval takhle do tohohle, jo, třeba, jo.
Takový zvláštní. Hele, ale mám nějaký dostatek dřeva, tak já už jsem můžem. Příliš těžká. Aha, tak jestli chceš, tak mi něco vyhoď, já mám ještě místo. Ty jo, třísky jo. Mi třeba dej. Dobře. Hoď mi to sem, děkuji. Počkej, teďka to najednou nemůžu oddálit od sebe. Proč to nemůžu oddálit? Já první osobu nechci. Nevím. Ne. Mně to nejde. A ty jsi mi dala vlákno místo třísek. To je jedno. Ještě jsem něco vyhodila. Dobře. Jak to běží za tebou, boha. Konečně. Dobrý, paráda. Tak jo, akorát jsem to neměla přiřazený, protože byl update. A naše všechny přiřazené klávesy byly opět vymazány. Tak dobrý, už to mám daleko. Maky, stále potřebuju dřevo. Dáš mi ještě dřevo? Nedám ti dřevo. Já jsem ti chtěl vytvořit tu věc právě. Ale já už ji mám. Ty už jsi to vykraftil? No tak to udělej. Někam to hoď. Počkej. Někam to hoď? Třeba sem. No, dobře. Tak tam teďko já na to teda dám teda tu. Ale ono to fakt jakoby... Jde dát jenom takhle. Čuč. A jo. Tak co tak to počkej, je? Já to skládám, zkusím vzít ještě druhý. Jasně, ale to mě neustále, tak tady se ukazuje, že to můžu dát buď jenom do toho. Žeš, to je divný. Počkej, tak to dáme. Oh, jasně, možná už asi vím, jak to uděláme. Ještě vycraftí dvě. Ale já už nemám. Jej, tak to vycraftím vlákno já. Nemám, že jsem ti ho vyhodila, že jo? Už to kraftím v klidu. Už jsem si dvě vycraftil. Dobře. Tak, jedno. Tak, to dáme. Počkej, to dáme sem. Počkej, jsem zvědala, jak to Venda vymyslí. No to teda, počkej, a tohoto teda... Switch to ze cihel, switch to default. Zniš tady tu dřevěnou podlahu, teďko. No, proč bych ji měla ničit? Zničí, a pokud se to, mi to podaří, tak by tady byl, měl být takovýhle jakoby za chviličku čtverec. Aha, no tak se to zničí celý, no tak to je paráda. Ups. V tom případě teda nevím, jak to máme teda stavět, jako... Ale tak se jdem na něco podívat. Jako nepřijde mi to mimo, maximálně mi napadlo, že uděláme prostě jakoby barák, ale pro ně. To je divný. A nebo se na to vykašlím zatím úplně, protože tady zabijeme tím úplně totálně hromadu času. Ne, ještě na to nekašli. Pojď, musíme si dát věci ven z inventáře, protože nebudeme chodit s plným inventářem. Jo, jsem mega těžká, fakt no, jakože mega těžká. Dřevo, třísky, narkoberis nepotřebujeme mít sebou. Hej, to tam nepatří. Díky, to jedno. Není. Nedělej mi v tom bordel, jako v každý hře, co mi to děláš. Nějakou prskavku tady mám. Vajíčka, nevím, kam jsme dávali. Ty jo, ty máme tady od toho Doda. Jinak lidi, jak jsme říkali, jsme taky nevím, jsme to říkali minule, že bychom si mohli udělat teda s Dodů, že bychom si mohli udělat nějakou farmu jako na ně. Jo, a bral jsi to maso, jak jsem ti tady dala? Jo, už je všechno sežraný. Vždyť jsi měl 14 mas. No. Ty se všechny sežral? Jo, já byl úplně mimo, já měl úplně totálně... Okej. Okay. Chápeme se. Už jdu krásně ze strany a na stranu. Já teďka koukám, že mám jednu helmu navíc, takže ji dám pryč. No a jo, beru si svoji maky. A kam pojede maky? No. Asi kam chceš. Hele, jak si otevřu toho dinosaura? No dáš ho jenom inventář. Nebo takhle, slezej z něho, podržíš. To fakt jako musím vždycky slíst. Jo, slezej z něho, podržíš a dáš Ečko. A tam má, no jo, jaký úroveň bych mu mohl dát, že? Dáme mu... Já bych mu mohla dát... Já mu dal poškození na blízko. A mám vždycky úplně tak úplně... dobře. Jak to vždycky udělá strašně takový to... Jo, taky to, mám nový level. jo. Tak jo, můžem. Ale musíme si dát maky pozor, fakt jako musíme být obezřetný. Nesmíme, když uvidíme nějakýho fakt velkého dinosaura, jít po něm, jo. No jasný, já po nikomu útočit nebudu. No ne, že útočit, jakože aby on nešel po nás spíš. To bude asi to nejhorší, no. Dobrý, ten pracek po nás nejde. Jo, třeba, co jsem tady teďko viděl, jak tady byl takový ty mrňavý, jak tady na nás furt neustále stříkají takový ty, tu kyselinu. No jasný, vidím je tam vlevo. Vlevo? Tam jsou nějaký pidi malý. Jo, jasně. No tak tohle, tenhle ten náš ho dá úplně v pohodě. Jo. No, já jsem se s ním utočí? Jenom klikej. Jenom klikej. Klikni. Jo, takhle. Jo, už to vidím. Jo, tady ho máš akorát teďka vpravo. Pojď, jdem ho zabít, hele.
Nemo zabít, jo. Jo, pojď po něm. A je po něm. Ježišmarja, chudák. A teďko vlastně můžeš v podstatě v klídku hezky slést, vezmeš si sekerku do ruky. A sežereš, jo. A je po něm. No, spíš a může být zase dál. A je taky dobrý, že do tohohle dinosaura vlastně no, můžeš si dávat různý ty věci. Ty věci má hodně velkou kapacitu, když právě, to tak řeknu blbě. To je právě super, že jakoby nemusíš jako se spolíhat jenom na svůj vlastní inventář. Ale Dodo. Už Dodo není. Dobře. Vezmeš ho nebo mám vzít já? Tak si ho vem ty. Oh. Na noku. No. Takže kam bychom mohli jít? Nechceš jít tamhle nahoru doleva? Takový kopeček tam je, vidíš to? Dolevu na... Jo, můžem. Máme teďka výletní romantickou procházku. Jo. Jinak ale další Dodo. Koukám, že teďko mi to tady psal, že mi je hrozný horko. Jo, jo, tady je hrozný horko. Což je jako takový zvláštní. A... Nezdrhej mi. Tak já jdu normálně dál, ty tam zabíjíš furt? Jo. Aha, a koho zabíjíš? Doda. Aha. Zajímavé. Má tebe taky kuchnu. Ježišmarja, taky tam pozabíjí, já tady vylezu nahoru. Je, akorát se mi rozbila ta... Co? Sekirka. O, nevadí. A nemám, počkej, tak já si musím něco naštípat. Sakra, rozbil se mi krumpáč. Ale už mám sekirku. Ježišmarja. Už se mi dělá sekirka, ticho. Dobře. Já nemám totiž dřevo. Tak si když tak potom můžeš, nebo já ti ho narubu. Bude jednoduchý. Dobrý, dřeva už mám hodně. Ale stále nemám ten. Ježiš, kam jsi šel, jo, tamhle. Musíš na mě chvilku čekat, pak to už zase jako nejde, že nepůjdeš dál. Chápem prostě se. Pojď nahoru. Už běžím. Běžím, tetelím se z jedné strany na druhou. Ne? Dobře. Hele, můžeš mi říct, proč ta želva je tady nahoře? Proč co? Proč je ta želva tady nahoře? Hele, nevím. Taky jsem si říkal, že co tady ta želva dělá. Jinak teda... Ježiš, tady jsou samý želvy, tam je taky želva. No, jinak to jsem teda říkal Maki, my si vlastně už můžeme lidi ochočit želvu, takže pokud byste třeba chtěli, že bychom si ochočili želvu, tak bychom mohli. Tak koukám, že teď to vypadá celkem zajímavě. Ale je tady dost teda želv, dost tady těch mrňousů. Těch... Je, hele, vajíčko. Koukej. A jo. Carbonemis. Počkej, ne, to neber. To dobře. Vím, to jsem teď komentálně četl. To je vajíčko želvy a když ho sebereš, tak jde po tobě. Jo, tak ho neber. No, právě. Takže jdeme tudy třeba. Počkej, tam je něco velkýho. Ale to si myslím si, že nebude masož zdravý. No já se trošku bojím, tamhle vidíš to v dálce? Jako myslíš to nahoře takový to něco? No jenom vidíš ocas. Já jenom třeba vidím ocas tamhle v dálce, takový černočervený. No já vidím celýho dinosaura. No tak... Teďka teda nevidím hlavu, teďka už ho vidím zase celý. Já právě nevidím hlavu, no. Já vidím celý, žere to trávu. Já jdu tady tudy. Žere to trávu, věř mi. No doufejme v to, protože jestli tam bude žrát něco... Hele, tamhle, vidíš tamhle červený kolečko. Když dáš pravý tlačítko, tak ono ti jako vyšlo takový signál, že jakoby... Můžeš takhle detekovat jako nepřítele. Jo, tak tamhle dole vpravo je. No, to bude nějaký ten mrňous. To jsou ty mrňousové. Jo. No, počkej, já chci vidět, co to tady teda je. Tak se tam podívej. Obří dinosaur. Je, to je tak hezký. To je možná Brontosaurus? To je ten hodnej, no právě, Maky. Říkám, že je hodnej. Jo. Ježíš, ten je hustej. Je, tady žluto-růžovej, ten, co máme my. Jo, Maky, koukni, už je tady, koukni na něj. Ježíš, já ho vidím celou dobu, Vašku. Ale ticho. Já ho vidím celou dobu. Že jo, lidi, vidíme ho celou dobu. Já ne, já ho neviděl celou dobu. No, já ho viděla celou dobu. To vypadá hustě. Hustý, velký. A když tak potom na něm taky budeme moci jezdit, ale nevím teda jako k čemu jako je dobrý. To ještě potom budeme muset nějak jako zjišťovat. Co tady vůbec máme všechno? Nemůžeme třeba tady tohoto třeba nějak minovat a získáme z toho třeba nějaký nový věci? Počkej. To bude podle mě jenom kámen, ne? Pazourek. Já bych řekla, že jo. Pazourek a kámen dostávám z toho jenom, tak to je docela takový jako k ničemu, no. Jsem jako čekal, že z toho dostanu nějaký jako další věci, ale evidentně nedostávám. Ale vím, že potom z nějakých jiných věcí potom jako něco dostávat můžem, jo, ale nevím, no. Tam asi šla Maky. Dobře. Ježi, mě se tak líbí, jak krotí tím zadkem. To jak ty? No právě. Tam je Dodo.
Máš tam Doda? Ježiš, tam je úplně růžovej. Růžovej Dodo? Ne, růžovej lítající dinosaurus. Tady máme asi páreček. Bys chtěla... A tady máš černýho celýho. Růžovýho bys chtěla, jo? Nebo celý růžovej. Já vidím celýho modrýho. Ale Dodo. Ježi, já kam jsem to zase zašla, tudy asi neprojdu, co? Já vůbec nevím, kam jdeš, Maki. Já jdu za tebou, ale... Ale tady je růžovej, úplně celý růžovej. Úplně celý růžovej. Se zeleným zobákem. Dobře. Dobrý. Ty má bambus, ne? Jo. Káš, kde? Tady dole. Jo, to je ten lítající, jasně. Aha. Tady máš samýho Doda. A je žalva. Jo. Furt je mi horko, to je úplně zvláštní. Mně ne. Teďko najednou zase ne. To teď... jako záleží, kam vlezeš, no. To těch Dodů tady, to je úplně vtipný. Hele, jako co si budem, tahle ta zóna je stále jedna z těch nejlehčích, jo. Furt jako by my jsme se jako by spavnuli právě no. V té lehké zóně. Díky bohu za to teda. Takže já se trošičku jako bojím toho, že co budeme mít jako někde jinde, jo. A tam vidím rybu. Malou. Jo? Jo. Jakoby, jako co malou. Jsem teďko taky, jak jsem byl v té vodě, jak jsem tam našel někoho. No. Tu... A jak ono to bylo? Tam nějaký racek obří. Víš racky? Jo, jo, jo. Tak jak jsem tam byl, tak no. Jsem tam dokonce viděl trilobita. No vždyť toho jsme už zabili, že jo, jednou. No. Jinak, tamhle ta velká věž, vidíš to? Velká věž, no. Tak jako já vůbec reálně nevím, k čemu to je. Hele, to ti neřeknu. Jakoby nikdy jsem to nevěděl, k čemu to je, když jsem to vždycky hrál. No. A stále to nevím. Jako zvláštní, jakože... Lidi, řekněte nám, k čemu to je, sakra. Vůbec to jako nechápem, no. Tak jdeme na tu, na pláž. No jasný, už na ní mířím. Dobře, já ale jsem hlavně... Ale zase Dodo. Já jsem hlavně zvědavý, jestli se dostaneme zpátky. Jo, to obejdeš, jo, jenom to. Jakoby po pláži stačí, no. Jo. A ty máš dalšího robotický. Je, tam je robotický a jo, koukám na něj. Ale mám ho hezčího. Ty ho máš hezčího, on je takový černo-žlutej, že jo? Černo-zelený zlato. Mně přišel jako černo-žlutej. Má tam zelený ty. Ty postraní měl zelený. Dobře, já viděl jenom hlavu. Tak počkej, proč říkáš? Počkej, jo, on se vytrousil, já jsem si říkal, co se děje. Dobře. Chceš dojít až tady k té věži? Ne, to zase ne. Jenom tady takhle oblížíme. Dobře, to je už nějaká, ne, to není... Hele, tam je zimní biom. Zimní asi. Biom, no to jako by mělo být na severu, by měl být zimní biom. Teď koukám, hele, možná tady, nebo tady aligátor? To je pár takový jako... Tamhle obří spinosaurus, tam jo, nesmíme. Tam nejdem. Tam ne. Tam nejdem. Tam jako ne, Hezky pomalu couvám. Já tě teďko neviděl na něm. Já jsem viděl jenom toho dinosaura. On strašně blbě zatáčí. To je pravda. Je strašně takový nemotornej, mi přijde. Hmm. Ale je to lepší, než chodit po svých. To teda. To je vždycky, už nemáš to... Staminu. Jo. Je to pravda. Hele, tady máme tu holku zase. Aha. Máme tady, tamhle v dálce je takový nějaký, vidíš to? Je to hezký biom. A jo, tamhle je aligátor. Kde? Jo, ty ho nevidíš zase. Přímo naproti mě je aligátor. Nevím, kde seš ty, tamhle jo. Úplně tam přímo jsou aligátoři. A je tam zase nějaký dinosaurus, který žere trávu, nebo jakoby no takový lyský. Velký, takový pakůň, viď? Jo, a ještě tam nějaká velká ryba. Ne, to je dinosaurus. Ne, to je aligátor. Tam bych nechodila. Jo, vidím vaši... aligátora. Už ho vidíš? Tak tam nejdem. Já pomalu couvám. Možná bychom se pomalu mohli vrátit zpátky. Možná jo. Protože, jak jsem teda zjistil, myslel jsem si, že to teda jako bude lepší na ty expy, ale evidentně to je žádný expy tím, že jako jenom třeba chodíme takhle s tím dinosaurem jako nedostáváme, což je takový celkem na prd, co no, si budem. Jasný. Ale tak já jsem to tady otočila a jdu zase tou džunglí. Do háje, Vašku, nechoď tak daleko. Jo, já jsem zrovna si říkal, že když jsi to otočila, tak já jdu teda zpátky, no. Dobře, tam tudy ses nemohl nikam dostat, nahoru. Víš? Že tam nebyla cesta. Jo. Počkej, kde já ti tady najdu zase, kam jsi šla? Nahoře jsem.
Tudy. Jo. Ne, nemůžu nahoru. Dobrý, už jsem tady. Ach jo. Dobře, lidi, my se asi vrátíme zpátky domů a když jsme našli něco fakt jako hustýho, tak to uvidíte. Jo. Já nechápu, že takhle to, že se jakože rejdějí, jako i chápu, že to jsou asi piráni, typuju. Je, hele, po mně jde zase dinosaurus do háje. Já se potřebuji otočit. Co ten pták tady furt nad náma lítá? Oh, on jde po nás, ten pták. Pták? Jo, tady pták jde maky, po mně. Aha. Já tady bych chtěla jako zničit... Do prd, musíš to dát furt ten podsas. A zaběž ho nebo ne? Jo, já furt po něm střílím prakem. To je zmetek, co děláš furt? A je vždycky zajímavý, jak začne vždycky taková ta dramatická hudba. To teda. Hele, oni těch ptáků je tady najednou víc. No, tak pojď domů. Zmetku! No, jdeme pryč. To nemá cenu. Tři ptáci po mně teďko tady najednou začal jít. No, jdem. Level 31, aha. No, tak rychle utíkej. Domů. Zdravím. Teda sice dinosaury neschováme, to musíme na to přijít ještě. Ale nevadí. No a já si myslím, že asi pro dnešek to bude fajn, že dost jsme toho teda tady prozkoumali, hlavně tu pravou stranu, jdi pryč ptáku. Takový. Pravou stranu, jdi pryč ptáku. Jo. A uvidíme, co prostě budeme dělat u Wendy. Já bych chtěl, aby jsme třeba nabrali nějaký levely a aby jsme, když tak, mohli zase něco craftit, něco novýho, co bychom si třeba mohli odemknout. Jasný, určitě. Pojď zalez maky dovnitř, zalez. Nic jsem zalezla. Já jsem nemohl tam dovnitř kvůli tobě, víš, že jsi tam stála v tom. Hudinky, no, oni mi do něj budou útočit. Nebudou, v klidu. Dobře. Zajímavý. Ok, no nic, tady to ukončíme, lidi, doufám, že se vám to líbilo a určitě pište do komentářů vaše rady, co jsme dneska po vás chtěli a uvidíme se dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.